ukážu, jak udělat hotspot na HTC One SV. Tady vidíte menu. Takhle vypadá hotspot. Tady máte jméno, kódování, heslo, jestli chcete zobrazit heslo. Tady je, kolik uživatelů je připojeno. Tady, když dáte tady to, tak se zapíná, bude tam postup a OK. Tady máte postup, to OK. Teď je tady úplně to samé, akorát je tady, že je to zapnuté. A mezi tím na druhém mobilu uvidíte, tady už to vidíte, dáme heslo, což bylo HTC 1, 2, 3, 4, 5, připojit. Tablet se připojí a na HTC je už vidět, že už je připojený. Tady je vidět, jak se jmenuje. Hotovo, až jste na internetu.